Teď bychom se podívali na klasickou politickou ekonomii a uděláme si takový krátký úvod. V podstatě šlo o to, že klasická politická ekonomie byl jeden z takových těch prvních směrů, o kterém se říkalo, že tenhle ten směr představil ekonomii jako vědu. To znamená, měl nějaké pojmy, které byly přesně definovány a také už tenhle ten směr měl rozpracovanou teorii, to znamená ty teoretické základy. No a základní podstatou klasické politické ekonomie byl především liberalismus, to znamená svoboda obchodu a svoboda konkurence. Liberalismus tedy znamenalo to, že stát by správně neměl nějakým extrémním způsobem prostě zasahovat do té ekonomiky a obchod by prostě se měl vyvíjet svobodně a konkurence také. No a to, že byla ta klasická politická ekonomie založena na liberalismu, znamenalo, že tam byly důležité takové dva základní prvky. Prvním byl laissez-faire, to znamená, to se zpravidla překládá jako nechte plynout, a potom neviditelná ruka trhu. Doporučuji tohleto laissez-faire nevyslovovat jako laissez-faire, jak to někteří občas vyslovují. Ono někteří vyučující na to jsou trochu hákliví, takže laissez-faire, tedy nechte plynout. Nechte plynout právě znamenalo, že stát by neměl správně zasahovat do ekonomiky, měl by ji prostě nechat volně plynout, to znamená volně se vyvíjet, to znamená zase volná konkurence a svobodný obchod. Jo? Neměl by tedy do té ekonomiky zasahovat. Co se týče neviditelné ruky trhu, tak to zjednodušeně znamená, že tam existuje určitá ruka na tom trhu, určitá neviditelná ruka, který ten trh nějakým způsobem usměrňuje. Jo, a v podstatě naviguje ho tím správným směrem. My se ještě o neviditelné ruce trhu zmíníme potom podrobněji. No a v podstatě klasická politická ekonomie se teda rozvíjela především v Anglii a také ve Francii, přičemž tedy v Anglii byla ta větev klasické politické ekonomie mnohem silnější a také významnější než tedy v té Francii. No a svého vrcholu tedy v Anglii dosáhla pomocí nebo díky třem základním představitelům, asi ten nejznámější Adam Smith, potom David Ricardo a potom John Stuart Mill. Právě Adam Smith je ten, který je autorem této neviditelné ruky trhu, proto až se budeme Smithem zabývat, tak si něco o té neviditelné ruce trhu řekneme, co to vlastně tedy znamená. Takže když se na to podíváme, klasická politická ekonomie už chápe tu ekonomii nebo představila tu ekonomii jako vědu, to znamená definované pojmy a teorie. Byli to zastánci liberalismu, to znamená svobody obchodu a konkurence. To bylo založené na dvou základních předpokladech nebo takových dvou základních prvcích, to znamená laissez-faire, které překládáme jako nechte plynout, a neviditelná ruka trhu. Klasická politická ekonomie se teda projevovala v Anglii a ve Francii. V Anglii byla teda významnější a vrcholu té klasické politické ekonomie bylo dosaženo právě pomocí třech základních představitelů Adam Smith, David Ricardo a John Stuart Mill.